Tyto Vánoce? Jen na pár chvil a připomněl by magické kouzlo Vánoc. Vánoční stromeček, dárky, elfové, večírek, díky Santu. Vánoce přicházejí! Oslavte nejkrásnější část roku z Disney Channel a skvělými rodinnými filmy. Pusu. Co teď? Užijte si kouzlo Vánoc. Film Vánoční zloděj má premiéru v sobotu 16:10. To je vánoční program na Disney Channel. Take me home for the holidays. Don't wanna go our separate ways. It's me without you, without me. Take me home to meet your family. We'll see if they're alright with me, with you, with me, with you. Take me home for the holidays. Don't wanna go our separate ways. It's me. Oslavte Vánoce z Disney Channel. Čekají vás vaše oblíbené seriály celý tento týden od 14:30 na Disney Channel. Zlato, podívej se na můj nejnovější vynález. Tenhle podstavec sám otočí stromkem